Sex se mnou jako trhání nákladů. Sex se mnou jako divadlo. Sex se mnou jako encyklopedie. Sex se mnou jako autorové. Sex se mnou jako marmeláda. Jsem sladká a lepím. Sex se mnou jako byrokrátka. Sex se mnou jako výstava obrazu. Dlouho na to koukáš, než s tím pojď! Sex se mnou jako zkouška u maturity. Sex se mnou jako kosmopolita. Vysvětli. Co je lepšího než sex na městě? Sex se mnou jako náhoda setkání. Sex se mnou jako balení dnešní na dovolenou. Sex se mnou jako dvě konce. Sex se mnou jako nakupování. Sex se mnou jako premiéra. Vysvětli. Vždycky jsem nervózu. A to je rostomilý. Sex se mnou jako cvičení v laborce. Sex se mnou je jako test. Vysvětli. No někdy ho uděláš, někdy ne? Sex se mnou jako návštěva biografu. Sex se mnou jako uzávěrka novin. Vysvětli. Protože to nikdy nestíháš. Sex se mnou jako jízda na lyžích. Vždycky rychle z kopce. Sex se mnou je jako workshop výroby čokolády. Na začátku to vypadá hrozně slibně, a pak je to hrozná nuda. Sex se mnou jako policejní kontrola. Musíš ukázat a totožnosti. Sex se mnou jako procházka, záleží na prostředí. Sex se mnou je jako první den v autoškole. Občas prostě zmáčkneš něco, co nemáš. Sex s Péťou jako bomboniera. Myslím, někdy je hořká, někdy sladká. Prať! Radka zpátky? Ne, můžeš na kolko. Sex s Radkem? No, rozhodně není jako bomboní. Ne, jako výměna pneumatiky. Ano. Potřebuješ zveďák a rezervu. Verča, pojď. Tak jo, sex s Majou je jako depilace pod paží. Bolí a nikdo ho nemá rád. A ještě se to platí. Je to rychlý a trochu to bolí. To bolí má, jo? Ne, není oblíbený. Ne. Tak jsem někoho sex neměla. Sex s Leňou je jako šití. Čas se píchneš do prstky. Leňo. Sex s Peťou jako jízda na horské dráze. Rozumí, rychle to uteče. Sex s Verčou je jako deska. Jedna píseň a fakt dlouho. Stefan. Yeah. Sex s Fandou je jako brilliant. Všichni ho chtějí, ale nikdo ho nemá. Krmě Lenka. A je tvrdý. Tak,